Tak, čau lidi, akorát si chystám jídlo před tréninkem. Jídlo před tréninkem si dávám zhruba 2 hodinky předtím, než začínám trénink, protože vlastně 15-20 minut před tréninkem si dávám NOčko s BCáčkama a to uvidíte později, co přesně tam dávám. A teď jaké jídlo si dávám před tréninkem. Před tréninkem používám rýžovou mouku momentálně, nebo jakože rýžovou kaši. Bolizony už mě přestaly chutnat, tak jsem přešel na rýži a potom do toho si dávám pár jahod, dám si tak 2 jahody, vždycky 3 a k tomu si dávám 30 gramů proteinu, nedávám tady teď do tohohle jídla hydro, ale dávám obyčejnou 80, aby ty bílkoviny nebyly tak rychle střebané a byly tak rychle využité v krevním řečišti. Teď kolik si toho dávám? Té rýžové mouky si dávám z nějakých 100 gramů, abych měl z toho nějakých 80 gramů sacharidů. Možná si budete někteří ptat, proč dávám sacharidy před tréninkem, ale už jsem to vysvětloval několikrát, jsem ektomorf a já prostě rychle vypálím glykogen během tréninku, takže potřebuji zásobovat svaly trochu cukrem. A pak další věc, někdo řekne, že mě to uspí při tréninku nebo takhle, někoho to může uspávat, ale já už jsem si víceméně vychytal dobu, kolik a čeho mám dát před tréninkem. Tím vám právě chci trochu pomoct, že spousta lidí dávalo před tréninkem sacharidy moc brzo, to znamená, že vám hladina inzulinu v krvi vyletí hrozně nahoru a tím pádem vám potom zase klesá, tak jste při tréninku unavení a to je potom špatně, takže já to dávám 2 hodiny před tréninkem právě z důvodu toho, že po hodině začínám být takový unavený, ale pak jak se mi víceméně srovnává hladina inzulinu, tak už jsem potom v pohodě a na tréninku se cítím plný energie, prostě svaly cítím plné, napumpované a hlavně jde o to, že tím, že dávám tady ty lehce stravitelné živiny před tréninkem, žádné maso nebo nějaké takové složité věci, tak mi to tělo využívá hned ty živiny a nemám problém s tím, že bych neměl při tréninku prostě dostatek těch živin. Takže to je tady k jídlu. O suplementaci před tréninkem si řekneme později. Jo, bílkovin tam dávám 30 gramů, takže zhruba nějakých 45 gramů tady na odměrku, jakože na váhu mám a ty jahody si tam dám 2. Tak jdeme se podívat do mražáku. Takový menší skromný mražák. A vytáhneme si nějaké kuřecí, či hovězí ještě nemám, na to čekám. To mi má dorazit až během příštích 2 týdnů, bych měl mít svíčkovou, tak si musím vytáhnout aspoň kuřecí na zítra. Tady mám takovou pózovací místnost pro závodníky. Zkontrolujeme formu, nějaké nohy tam jsou. Tak špatný to není. No a v průběhu dne vlastně jím brambory pečené v troubě. To bylo chytré. Otevřít, zamlžit si čočku. Tak suplementy před tréninkem. Před tréninkem používám NOčko. Používám vlastně tady Agres a v kombinaci s Actinoxem, protože jeden Agres pro mě je málo. A potřeboval bych tak 2, ale zase po 2 mám problém, že nezaspím. Takže to kombinuju takhle právě na půl, kdy si dávám jednu dávku Agresu a 1 dávku Actinoxu. Tím, že tam dám ten Actinox, zase využiju toho, že v Actinoxu jsou víceméně BCáčka, dost glutaminu a veškerých tady těchto látek, které bych tam dával. Potom vlastně k tomu ještě přidávám trošku kreatinu, protože ten mi tam trochu chybí, takže 5 gramů kreatinu ještě do toho přidávám. A jdem na to. Takže všechno si dávám víceméně na váhu, takže to takhle jakože míchám. Akorát cvičím do fitka na klienta, pak už mě čeká konečný trénink. Velikonoční trénink. Mám trošku zásobu vajec doma teď. Samozřejmě čokoládek jak nasraný výlek, 300 gramový, mám zase prase. A to mě teď zrovna akorát napadlo. Už další díl bych mohl hodit. Spíš takový jako cheat day, tak vypadá u mě cheat day.
kvůli toho sežeru, co sežeru. Samozřejmě cheat day je, zase necvičím, nemývám trénink, když cheatuju, protože jenom žeru. Jak jsem přežraný, tak nemám chuť ani cvičit. Takže to by bylo jen takové samostatné video, jak vypadá můj cheat day. A pak zase nějaké tréninkové videa, jídlo okolo toho, všechno. Dobrá, tak si napustím akorát vodu do shakeru s cukrem, či popiju při tréninku cukr. Vlastně při tréninku piju cukr s Actinoxem a s glutaminem, abych měl cukry při tréninku, protože rychle vyčerpám, tak popijím vlastně Vitargo s těma doplňkama, abych měl zajištěný veškerý transport těch živin do těch svalů, kdy vlastně vyčerpávám cukr ze svalů, tak ho pořád doplňuji při tom tréninku, takže mám teď dlouhé tréninky. A to je asi tak všechno, co bych řekl tady k tomu, proč piju cukr při tréninku.
slídu, jak se dostal. To je reverse hack and squat. Vidíte z toho krásně, i mediály, kvadricepsů, to je jak čelní dřep. Je to docela náročné na techniku, musíte si dělat záda, ale je to hrozně těžký cvik a ty kvadricepsy z toho zabírají brutálně a když nahoře domáčknete do zadku, tak z toho krásně cítíte zadek. A takhle, milé děti, si dělejte. A nezapomínáme zatínat zadek. Pojď! To budou bochánky. To budou bochánky. Ještě natočím, jak biješ. Se podívám, co zjedlo. Hej, mám novou kocholu. Máme po tréninku nohou, dali jsme si squat day a jsme docela sračky slušně, takže třeba jak dlouho to trvalo? Počku, 3/4 na ten trénink. No, počku, 3/4 jsme jeli trénink celý, bylo to mraky. A tak doplním cukr po tréninku s Actinoxem, ať jsem trošku ready, pak dám proťah zhruba 30 minut potom. A pak si dám rýžovou kaši s proteinem ještě a až pak tam šoupnu maso s bramborama a předspalím nějaký micelár. Fuj. Dneska nějak nemám slov, myslím, že se nevyspím dneska. No, zítra ruce a pak volno. Tak, pak skritizujte všechno, co jste tam viděli, abych měl co točit dál, ať vás naseru zas trošku. A příště nadávat nebudu. Co už jsme ještě řekli? Se máte zase na co těšit. Jo, máte se na co těšit. Paže z pekla. Paže z pekla, ne, příště uvidíte, příští video bude ze Žiliny, čo tam máme Extrify Day, tak tam budou nějaký záda a prsa. Po cestě pojedu s Petrem Petrášem, tak budou určitě nějaké keci z auta, že se asi zasmějete. A dál pak další video, natočím nějaký cheat day, pořádný, jak žeru, burgery. A pak dáme nějaké ty pekelné paže. Šuli, už ukážeš prdel, ne? Jo, Ačko. Jo? Pojď ukáž. Ukáž prdel, Ne. Tak jo, tak to je asi zatím všechno. A mám hnusnou prdel, nečumte mu na něj. Tak se mějte, čau. Ahoj. Už papám po tréninku a teďkom rýžovou kaši s proteinem. Si to akorát nachystám, pustím se do toho.
potom si dám brambory s masem. Někdo říká, že jsou cukry zabiják, já říkám, že ne. Takže byste mohli někdy zapojit mozek a něco si vyzkoušet, než budete tvrdit cizí názory, že to fakt nefunguje. Každé tělo funguje úplně jinak, jsou různé somatotypy postavy, tak si to zkuste někdy vyzkoušet, než začnete tvrdit, že je to hned špatně, že někdo říkal. Já taky netvrdím, že cukry jsou pro každého dobré. Ten, kdo je prostě endomorf, má špatnou citlivost na inzulín, tak nemůže jíst cukry. Tak jak já, když jsem ektomorf a mám na to perfektní citlivost a můžu ty cukry jíst víceméně i před spaním a stejně po nich nepřiberu.